Takže nazdar lidi, je tady opět Barony a vítejte u mojeho druhého videa a dneska si ukážeme pluginy a vysvětlíme, k čemu je. Takže Time to Enchanter. Time to Enchanter, první plugin, to je, že napíšete lomeno enchant all, já vám to ukážu, jde to třeba i na páku, koukejte. Enchant all, vidíte, je celá vojenčantina. Tak. World Edit, to je s dřevěnou sekirkou, to pomáhá dělat prostě rovinu, když si chcete udělat rovinu nějakou, například třeba takhle, ale to jsem kopal, třeba takhle jenom rovinku. A economy, to přesně nevím, k čemu to je, moc to nepoužívám, ani nevím, jestli to tady musí být. Tak, ale out me, to je, jinak byste se nemohli registrovat a přihlašovat, je to vlastně ochrana účtů. Druhý plugin, Dragon Travel, to taky přesně nevím, co to je, ale Creative Gates, nemůžete koukat do čestky jiným hráčům, takže Messages to snad všechno znají, je to práce. Warps, normálně set warp, jak třeba dáváte Warp Arena, OpenInv, to taky ještě nevím, ale k tomu se pak možná vrátím. Admin SMD, to je admin chat, že si, aby to všichni oni neviděli. Color Meter, takhle třeba, když něco napíšu, že tam vidíte právě, že takhle. Player Status Signals, tak to je, aby se mohl koukat ostatním hráčům. Do inventáře, Manual Gen to taky nepoužívám, ale mám to tady. Autosave Word, že se mi sám ukládá. Mob Spawn, je to tady, ale nějak mi to nefunguje, musím si to ještě nastavit. Mime Home, normálně se to má, no teď je tady admin chat, tam to byl příkazový řádek, admin. LVC, to už tady byl ten základní plugin. Card Jump to taky ještě nemám nastavený, ale je to plugin, jak můžete skákat na posteli. Glow Fireworks, tak to jsem hodil dneska a jsou to takhle barevné cedulky, že takhle právě, že na ně můžete psát, jak vidíte. A rezidence, to je, aby to nemohli griefovat. Factions, to je frakce, to pak bojuje proti sobě. Chess shop, to je normální admin shop. A My Wolf, to je tady ty cedulky, že zadáte se jméno a on je offline a v kolik se odpojil. Tady taky v kolik se odpojil. A tady teď je online, já jsem taky online. Ale nejsou tady všechny hráči, jsou tam jenom admini. Tak já se s váma opět loučím, tak čau.